jiného, než jsme viděli v úvodu zápasu. Teď je ale podstatné, že Faško Rudáš je v samostatném úniku a dává gól. 36 sekund odehráno ze třetí třetiny. Kladno inkasuje po páté v Liberci. Při vší úctě ke Kladnu je to těžké v takhle zdecimované sestavě. Si myslím, že teď už to bude především o tom zápas dohrát bez újmy další, tedy zdravotní myšleno. Pepa Melen tady vyhrává v liberecké aréně, známá písnička, často využívaná příležitosti vstřelené páté branky.